Vážení mladí přátelé, jak jste si sami v programu přečetli, hra Švestka je Cimrmanův jevištní sferotikon. Autor bych napsal v pokročilém věku, takže dialogy už nejsou nutné, velice často opouštějí dějové řečiště, vytvářejí slepé laguny, ze kterých obvykle není návratu, a také vtipy už nemají zdaleka takovou byzanci, jak jsme zvyklí z jiných mistrových her. Je třeba říci, že i naše herecká družina se této hře velice dlouho vyhýbala. Nakonec ji uvádíme zde na naší metropolitní scéně až dneska. A je to vlastně už 11. Cimrmanova hra, kterou jsme pro vás naskoušeli. Je to hra o stáří a v osobách Přemysla Hájka a jeho bratrance Blažeje Botičky Cimrman popisuje dva typické stařecké neduhy, to jest neschopnost udržet myšlenku a neschopnost myšlenku opustit. Asi vás teď napadá i třetí typický stařecký neduh, který také souvisí s udržováním. A ten naštěstí Cimrman v této hře neřeší. Ti z vás, co jste staří jako já, jak se dneska modně říká 50+, už jistě máte s oběma zmíněnými neduhy vlastní zkušenost. Tak upříkladu já. Já jsem musel zcela přestat používat svoji oblíbenou větu. Nyní se musíme zaměřit na dvě skutečnosti. Vždycky to dopadlo stejně. V průběhu objasňování skutečnosti první jsem na tu druhou prostě zapomněl. A tak mluvím, současně vyvíjím zoufalou snahu vybavit si tu druhou skutečnost. A nakonec, po mnoha minutách celoplaného plachání, kápnu božskou a můj posluchač se tu druhou skutečnost už nikdy nedoví. Druhým stařeckým neduhem je neschopnost myšlenku opustit. Zatím sám tímto neduhem netrpím, ale už jsem se s ním setkal. Jeden z mých kolegů z práce na mě spustil nekonečný monolog na téma závody Formule 1. Závody Formule 1 nesnáším, protože se zbytečně pálí benzín, a když tam jste, tak vždycky to udělá zum, zum. A to je všechno. Takže jsem to chvilku vydržel a pak mě napadlo začít mu skákat do řeči. A tak jsem mu pokládal různé otázky. A on pak vždycky bleskově změnil téma, a tak jsem se dověděl něco o tunelu Blanka, střih, o jeho dovolené v Itálii, ostrý střih, myslel si, že to hokej, střih, za tak čisté střihy by se nemusela stydět ani kriminálka Dvořáka. Závěrem ještě něco málo k obsazení dnešní inscenace. Jak sami vidíte z našeho programu, Cimrman do hry Švestka napsal i tři ženské postavy. Emilu Najbrtovou, Jenny Suk a Anu Šafářovou. Proto jsem se rozhodl jako režisér dnešního představení oslovit v této věci tři velmi atraktivní mladé dámy, ale oba. Totiž od loňského roku rozhoduje v našem souboru o obsazování všech rolí náš principál. A tak ve všech těchto třech ženských rolích uvidíte našeho principála. K vašemu štěstí se aspoň nechal inspirovat tradičním japonským divadlem To, kde sice ženské role předvádějí mužští herci, ale za pomoci masek. Takže o krásné, hladké a mladé dívčí tváře přece jenom nepřijdete. Vidím se mezi vámi řadu známých tváří. Nakonec většina z vás na nás nejste poprvé.
A tak možná si po některém z těch našich představení, které jste už předtím viděli, jste si řekli, originální Cimrmani to nejsou, hrajou to trošku jinak, ale konec konců taky dobře. Proto jste možná přišli na nás znovu. No a teď už se spolu přeneseme, do slunného dne, raného podzimu roku 1909, do malé železniční zastávky, kam vlaky přijíždějí a odkud vlaky odjíždějí. Lidé přicházejí a odcházejí, do vlaku nastupují a také z nich vystupují a pouze místní vechtr, pan Kamil Batka, zde zůstává. Není to špatné povolání a tohle vektrování. Až na tu samotu. Proto jsem rád, když nějaká cestující osoba zastane, vystoupí a prohodí pár slov. Z okolí se stýkám vlastně jen služebním telegrafem. Ale po telegrafu to není od srdce. Jo, taková cestující osoba, no to je něco jiné. No, u ní to má. Ona něco řekne. Já něco řeknu. Pak zase ona něco řekne. A já se zasměju. No, anebo já něco řeknu a ona se zasměje. Taková cestující osoba, jako je támhle motička, to je snad lepší telegraf. No u něj to máte. On něco řekl. On něco řekl. On něco řekl. Já chci něco říct, ale on něco řekl. Já chci zase něco říct. On zase něco řekl. Jsem rád, že spí. No jo. Ale za chvíli přijede vlak. A já budu muset zavřít závody. Teda. Ne, že bych je zavíral, ne. Já to je zavírám, když je tady někdo takovej, jako je támhle notička. Jo, a už jste se smířil s tím, že vám nemůžu říct, proč jsem tady.
Já vím, že jste mezi tím okupoval můj pytel, co? Říkal jste si, už ten člověk cestuje s prázdným pytlem. To on asi pro něco jede. No jo, ale... Proč? A možná to bude jinak, ne? No, jako... No, ale... Proč se jede? A to je právě to, co vám nesmím být. To by mi bratranec dal. Já to jsem vám říkal, že jsem jaký můj bratranec. No jo, říkám, ale taky to není žádný tajemství. Přijede přebej a někdo rozvíde se to. Stavila. Tady staví jenom na požádání. Tak to asi někdo požádal. Promiňte. Dobrý den. Ano, ano, ano. No, ano, ano. Ano, ano. Všechno jako za stará. Vektrovna, šestka, Šránky hrad. A jestli pak víte, mladý muži, kdo tenhle ten hrad postavil? Tak to náhodou ví. Nějaký háje, co tady sloužil ještě před chvílou. A jestli pak víte, kdo tamhle v tom místě udělal patou důlek a vyplivl do něj švestkovou pecku? Taky háje? Taky háje. A teď nejtěžší otázka. Jestli pak víte, kdo jsem já? Tak to nevím. Taky háje. Tak jste taky háje! No taky háje! Přemysl Hájek ve které službě. Kamil Patka ve které službě. No těší mě, těší mě. Taky, těší mě. Ano, ano, ano. Takových let jsem tady nebyl. Tak já budu muset jít zapsat ten vlak. Ano, ano, to je nutný. I hned po odjezdu vlak zapsat. Ale píšu pravou rukou. Co říkáte? Že píšu pravou rukou, tu, co mi držíte. Ale to já taky, na tom není zimný. Většina lidí na světě píše pravou rukou. Tak, že bych šel a zapsal to? Víte co? Já půjdu s vámi. Třeba tam najdeme ještě moje starý záznamy. No vidíte, tohle je můj rukopis, no, dodnes krásně čitelný. No to je Fialův rukopis, tak to už je horší. No a taky čitelný. No pište, pište, na mě se neohlížejte. Víte, Kamile,
Co vy máte ale opravdu nečitelný ruku. Když píšu levou rukou. Píšete levou rukou. Ty jste říkal, že píšete pravou. Jak jde? Celé těžký člověčku, když se neumíte vybrat ruku. Nechcete si sundat ten ruksak? To vidíte, a ještě ruksak. Mohl byste mi s tím poprůvit? A to no, tak ten jsem koupil v Praze. V Kotci. Je lehkej, že jo? No, to jo. Že bysme ho někam položili? Pojďte, dáte ho tady ke Karoštejnu a tě po ruce. Ale čtyřičku, to mi budete muset pustit ruku. Víte, ona srdečnost je pěkná věc. A nic se nemá přijat. Já vím, jste rád, že jsem přijel, co? Nejste ženatý? Ne. To je osud vechtrů, věčně sám. Nesmí se nikam hnout, ani do hospody, ani na houby. Věčně přikován tady k telegrafu a ke šrankům, co? Nikdo ho nezastoupí. A jiný to nebude. Proč myslíte? Jsem mladý, zdravý. No, taky jsem si říkal, že mi tady jednou vystoupí mladá, hezká, milá, milující, cestující. Já samozřejmě cestující osoba ženského pohlaví. Chytrá, pracovitá, vařit, aby uměla, závody, aby uměla, morzovku, aby uměla. Ano, ano. Vystoupila mi tady jedna taková. Měla všechno, jak jsme říkali. Hodná, věrná. Ano, to všechno bylo. Jenom ta jedna jediná věc to zatěla. Hezká, milující, cestující. Ne, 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 to všechno bylo. Jenom ta jedna jediná věc. Vařím? Morzovka. Nezvládla. Nezvládla. Chtěla, snažila, plakala, nezvládla. Dávám příklad. Říkám, Hermín, jedna tečka je E. To pochopila. Druhý den jsme probírali měkké. Říkám, dvě tečky, měkké I. Jedno písmeno za den jsme brali, já ji nezatěžoval. Kontrolní otázka, Hermíno, dvě tečky, co to je? Víte, co mi odpověděl? Dvě E. Měl jste zkrátka svůj. Já ale věřím, že jednou tady zastavím ten správný vlak. Chtěl bych, aby to bylo děvče krev a mlíko. Blondýnka s černou sametovou stuhou ve vlasech. Prosím vás, blondýnka krev a mlíko, vy máte ale požadavky. To se s tím ženění velmi rozlučte. Krev a mlíko. Tak jste se přišel podívat po letech? Jo, přijel. Tak jsem chtěl tady všechny tyhle věci. Jo. Taky jsem se přijel podívat. A teď, kdybyste mě zabil,
Tak nevím, proč jsem se hlavně přijel. Tak, na vechtrovnu, ne, na ty šranky. No to taky, ale hlavně. Tak já nevím, myslím tak vůbec, co? Na koleje, na ten hrad, co jste postavil. No minutě dál, minutě ještě. Na tuhle tu švestku starou. No ano, díky, Kamile, díky. Kvůli tomuhle starýmu stromu jsem hlavně přijel. No, to se nedivím. Tam má dobrý švestky. Co nesním, to zavařím, usuším, jo, taky povidla z ní. Ano, tak s tím je konec. Proč mi říkáte? Podívejte, co má zase švestek. Má, ale vy už je česat nebudete. No, neříkám, když nějaká spadne na zem a vy ji zvednete. Jako bych nic neviděl, nejsem nelidá. Tuhle švestku od jak živa česal vechtr. Fiala ji česal. Fiala ano, protože za Fialy byl drážní inspektor nastoupil už po smrti. Ale já, který jsem ten strom zasadil, jsem ji nikdy nečesal. No a kdo ji teda česal? Inspektor nastoupil. Si to představte, Kamile, vždycky, když nastal čas švestek, zastavila tady na koleji drezina. Vystoupil, nastoupil. Moment. Vystoupil, nebo nastoupil? Nastoupil. Vystoupil. Co je tam tak složitýho? A s ním 4 jeho haranti. A teď se na to vrhl. A tu švestku, kterou já jsem zasadil vlastními ústy, kropil vlastním potem a hnojil Kamile vlastníma hnojivem, mi očesali před očima do poslední švestičky. No, pak zase naskládal všechny ty košíky, ruksaky, haranty od rezíny, nastoupil, ale to doufám jasný. Zamával a řekl, za rok nashledanou a pak to ještě nahoře vykázal jako revizi. A že si to nastoupil, dovolil? Nastoupil, dovolil. Očesal, naložil, odvezl, vykázal. Tak to je smutné. Je. Ale má to šťastný konec. No pro vás tedy ne, jste česal. Jak to? No já jsem vám totiž neřekl to nejdůležitější. Poslouchejte, co mi odpověděli na moji žádost z ministerstva. Ministr železnic prodává panu Přemyslu Hájkovi Vechtrovi VV švestku v zahrádce u staničky Středoprudky za 15 korun rakouských. Nebude-li strop očesán do 30. září do 6. hodiny, což je dneska, propadá úroda dráze. Vedoucí oddělení stromy utratil, Krištof nastoupil. Nastoupil je na ministerstvu. Vy jste říkal, že je po smrti, ne? Nastoupil Richard je po smrti. Tohle je Krištof. Jeden ten jeho harán. Vidí někde v Polžicí. Po Bezdružicí. Tak teda říkáte, že už neuchutnám. Neříkám, že neuchutnáte, jenom říkám, že tou úrodou teď disponuji já. A co že jsi? Dobří. Vždycky býval tady za vektrovnou, zadu pod střechou. No ano, je tam, vidím ho.
Ano, ale to je totiž drážní. A tím zase disponuji já. Víte co, klidně si s ním disponujte. Postavte si ho tamhle o ten telegrafní sloup, polezte si po něm nahoru a dolů. Já ten váš drážní žebřík nepotřebuju. Jestli pak víte, milí disponente, kdo přijede příštím vlakem? Ne. Sváťa Pulec, říká vám to něco? Ne. To bude on. Sváťa Pulec, známý, slavný český horolezec, zvaný Bivak. Sedmkrát pokořil Milešovku. A dneska pokoří Švestu. Ošlehaná tvář, ostříží zrak, jasná mysl, tělo, jeden pletenec svalů. Takže žádný primitivní drážní žebřík, ale lana, kladky, závory, háky, skoby, závory, cepíny, závory! Ježišmarja! Držíš? Vím. Můžu. Můžeš, pouštěj. Pouštím. Máno. Mám. Jste mě tak vyvedl z rovnováhy, že budu muset zapsat příjezd a odjezd vlaku najednou. A má se to dělat zvlášť? Sváťo Bivaku, jsi to ty? Ten? Co se ti stalo? Ale... Pád jsem z Milešovky. Povoz mi už to zkrátka nevyšlo. No a co moje šestka? A neboj, všechno mám. OK. Lano. Cepí. Háky. No, všechno mám. OK. Mám to i v čem bude. Tak tě tady vítám, sváťo. Rád tě vidím, čerku. Jo. Takový let jsme se neviděli. 30 let ho znám. Ano, 30 let se známe. A zase do toho spadl. Co mu upadne na to? Co říkáš? Nech jsem spadl s tím, Lešo. Jo, okay. Čemku, a tu se tady se všema přivítal. No jo, tady je jenom malý vektr. Jo. Hele, a co tady ten starý pán, jestli pak už jsi se s ním přivítal? No. Ježišmarja, víš, kdo to je? To je můj bratranec Botička. Já jsem si vůbec nevšiml. Já myslím, že to nějaký cizí dědek. No a koukám, že spí, necháme ho spát. Počkej. Semku, to by mu bylo líto, kdybys mu ani rybku nepodal. Pojď, probudíme ho. A to má čas. Hele, dej bej. My můžeš na švestku. Vůd jedeme. On se probudí a zjistí, že jsi se s ním ani nepřivítal. Nedělej si starosti, sváťo, já jsem tak rád, že si přijdeš. Teďka ne, to si nevím na svědu. Pane Botička! Haló! Podívejte se, jak mám čitelný rukopis, když píšu pravou rukou.
Pane Dráta, pojďte se. Nemohl byste nám probudit pana Motyčku? To bych nedoporučoval. Jsem rád, že spí. Já vím, ale tady... Tady kamarád by se s ním rád přivítal, vy? No, rozumíte? S váma se nevítá? Ježíš sváťo, já jsem pak rád, že jsme vlastně spolu. Aha. Pane Motyčka, haló, probuďte se. Já to jste nemusel. Zime, je to dost. Ale vykecej, koukej po dobratánkovi ruku. Jako by se stalo? No počkej, jako... Vlastní bratranec, nepodáš mi ruku, 10 let jsme se neviděli. Můj národ, to jsem tu prostě podávají. Co tam dělal kluci? Koní se. A dost. Nebo se má si. Čau se křoví. Dávají se si. To se zamazlo. No. Ale tak se dobouráme, ne? Do čeho jako myslíš, Stolky? A nebo eskimáci. Ty mají rukavice, páčáky, sundavej tepí, vy je rukavice. No, kvůli čemu jsme tady? Tak si, co? No, o nás. Kvůli čemu jsme tady? To je už jediný, co je zdi. Kožeš jich kouká. Ty to nevíš. No, vím asi, ale... My jako nemůžeme úplně docvaknout, co máš jako přesně na mysli. Ježišmarja. Přijeli jsme sem přece kvůli týtlý švestce, ne? No jo, díky sváte, díky. Podání ruku, to má taky svá pravidla, nemyslíte. To není tak nějaký natáhnout ruku a o toho. Tak se do toho dáme. Jak bys to viděl? V první řadě by to chtělo, že... Dáma podává ruku vždycky první. Tak to bude kámen úrazu. Pokud to šupení je svojí jiná dáma. Je tady totiž disponent. Starší dáma podává ruku vždycky první. Nikdy ne naopak. Co si říká? Že starší ty dáma. Ne, co říká? Že je tady disponent. To znamená co? To znamená... To znamená, že záleží jenom na mě. Komu žebřík učím. Právě jsem se na to ptal kolegy ze sousední stanice. A jasně mi tady píše, že by byl blázen, kdybych vám ten žebřík učil. Každé. Kdo to psal? Výpravčí Tumpach. Tumpach? Pak on ještě slouží, dědek stará. Rukopis. Rozklepaný je to rovnou čárku neudělá. Milý Kamile, předem mého telegramu přijmi srdečný pozdrav ze sousední stanice. Jinému bych žebřík půjčil, ale Hajkovi na ser! Tohle si domluvíme s tím bachem. Služební telegrafem. Drážní telegraf slouží výhradně ke služebním účelům. To byste nevěděl. Jakákoliv soukromá sdělení jsou nepřípustná. Taky není žádné soukromé sdělení. Ne. To je vyžádaná služební informace stran drážního žebříku. Vyžádaná služební informace? Pán smí podat dámě ruku na pokrytu. Je tehdy, že to je tak mlada, že by mohla být jeho dcerou. Vyžádaná služební informace. O tom jsou celý knihy. Jsem tu. Ale tak
se mu na to jeho láno vykašle. Budíme tam. A tady už je přípitně. A co vám svátě? Na co, na větev? Hodíme láno přes větev a přivážeme na to koš. Počkej. Když ty máš zase pořád jenom ty svý horolezecký věci, ale my tady řešíme teď ale úplně jiný problém. No, že nemáme žebřík. Ale o tom tady přece mluví. Počkej, ty mluvíš o nějakém laně, o nějakém koši. Když to já mluvím o žebříku. No, ale to spolu přece souvisí. No, jak to souvisí? Přemku. Proč jsme tady? Já s košem. Ty s tím ruksakem. Motička s tím svým pytlem. A je to venku, Kamila. Říká se má, přijde třebe a dovíte se. Řekni mu, na co mám ten pytel. Ty máš pytel. Jaký, podívej. A co máš? Přemku! Pamatuj se! Ty si říkáš, že se rozdělíme na tři díly. Co na tři díly? No švestky! Ježíš, díky, sláčo, díky! Tak Kamile, rozhodné slovo, vy nám ten žebřík nepůjčíte? Ne! Čestné slovo? Čestné slovo! Pane Bože! Teď je mi dvanáctka! Závody zavřít, do knihy zapsat! Tak Sláďo, žebřík definitivně padá, buďte Kamile. Já budu muset zavřít ty závody. Ale je běžte, a my se neohlížejí. Ale my se bez něj obejdeme. Tady je koší, zavěsíme na nějaký tento lád, přehodíme přes větev a můžeme česat. Teď budu potřebovat zapsat do té knihy, pane Háje. A to bych se vsadil, že zase budete zapisovat novou. Tak radši bych to zapsal pravou. Já se schválně s vámi půjdu podívat, jestli to bude lepší než postupně. Lepší než postupně. Víšte, pane Pulec, já jsem znal nějakýho doktora Žábu. Ještě nejde ne, Pulec byl také. Otec Pulec, dítě Pulec, jsou mi dneska věci. Teda Kamile, nejen, že tou levou rukou píšete, vy tou levou rukou i salutujete. No to se za nás netrpělo ani levákům svátilo. Vítejte v naší občasné stanici. Slečno, dobrý den. Pozdrav vámu, Alenko. Dobrý den, Vespole. Promiňte mi, že jsem se hned nepředstavila. Jmenuji se Emil Brajbertová a sloužila jsem v Praze. Na Královský Vinohradek u pana továrníka Rózečka.
A Emil zpátky dál. Emilko sem. Emilko tam. Emilko sem. Emilko tam. A potom? Emilko sem. Emilko tam. No dobře, ale co bylo dál? A jednou jsem chodil s soutěžkem. Milost paní povídá. Emi, tady máte na bráku. Zajděte si na venkov, tam se spíš najde někdo, kdo by se vás znal. Tak jsem zasel na nádraží a koupila si jízdenku na venkov. A cože jste vystoupila právě tady, kde se vlak staví jen na požádání? To bylo tak. Ve vlaku se mi chtělo na toaletu, ale kabinka byla zavřena. Pohlédnu z okna a vidím venkov. Tak jsem požádal. No, jednu starost bych tedy už měla za sebou. A teď ještě, kdyby se našel někdo, kdo by si mě vzal. A vy jste starý. A vy jste ještě starý. A co teď? No, což o to, hezká jste, stále veselá. Pocházím z veselý na dušnici. Ale jestli jsem to teda dobře pochopil, vy jste doteďka chodila s outěžkem. A teď byste chtěla chodit se mnou? To já bych asi nemohl dělit se u vás s outěžkem. Odlohr! Vemte třeba Mohamedány, jo? Tak bych to obráceně. No se, ne, muž má osm, že? No ale se mu postarají o to hospodářství, o ty pole, o ten dobytek. Karmile! Útěžek znamená, že tady slečna čeká dítě. Ono přijede sem? To dítě je pravda na cestě, ale nepřijede vlakem. Přijde pěšky. Vy to čekáte, Emilko? Za 4 měsíce. Vy byste na něj chtěla tady čekat 4 měsíce. No to nevím. Stanička je to malá. Bez čekárny. Chovat dobyte, to je starost. Tomu se nesmíte, slečno. Kamile. Tady Emilce se za 4 měsíce narodí dítě. Vidíte to? O dítěti ve vechtrovně? To jsem ještě neuvažoval. Nepřekáželo ti provozu? No, v počátku jo. Řve to v noci. Udí vás to. Potřebuje to nakrmit, přebalit, podojit, odeslat, tu močovku vyvozit, jo? No jo, ale když to dítě vyroste, tak by mohlo závory zvedat, telegraf obsluhovat. No ne. Kamile, já bych nebyl tak hrd. Poslouchej, Rosenstein období bude bez dětek a začne se sklánět po outěžku. Vám mezi tímto dítě přiroste k srdci a nebudete mu ho chtít. A takové spory o děti, ty se táhnou kolikrát leta. Dítě, to už je kolikrát penzista a ten spor o něj pořád ještě větší. A vy platíte ty soudní výlohy, a ten spor běží a běží. A vy platíte a platíte. A toho rozsudku se kolikrát ani nedožije. Takže pozor na tyhle ty věci. Pozor.
Tak to já bych radši vlastní dítě. Nezlobte se, Emilko, líbíte se mi. Jste hezká, mladá, stále veselá, ale budu si muset počkat na nějakou jinou. No nevadí, mám ještě 4 měsíce čas. A nevíte náhodou, kde bych se mohla poptat? Zkuste to touhle cestou do kostela. Zeptejte se v Lihovaru. Tam jsou chlapi porád náladě. Tak děkuji. A nashledanou. Hezká byla, ale můj ideál to nebyl. Nepáhne. Blondýnka, krev a mlíko s černou sametovou stuhou ve vlase. Teda chlapi, já jsem se měl co držet tady před tou slečnou. No jaký my tady máme Ellen? I to jsou tady sami nějaký košíky, cepíny, háky. No to jsem nahrál všechny ty krály. No tyčka, co máš ten starý pytel? A vám se divím, že to tady strpíte. To by se teda za mě stát nemohlo. To vám teda garantuju. Semku. Ten taky padlej na. Ale kam se na tebe hrabu, člověče? Tu je těžká skvěl. Na tohle to, co ty máš. Ty si nás sem všechny pozvel. Já si kvůli tomu pořídím koš. No celá ta věc je k ničemu, když ty se k tomu ale takhle stavíš. A jak bych se k tomu měl stavět? Já jen chci, aby tady byl pořádek. Protože dráha, a to on ví, je založená na pořádku. Ono, chlívkem u vektrony to začíná a srážkou vám to pak končí, víš? Přemku. Tak ještě. Koupil jsi co? Strop. Je to co? Švestka. Pozval jsi koho? No nás. Abychom ho co? Očesal. Poslední možnost je kdy? 30. září v 6 hodin odpoledne, což je dneska. No takže máme do večera co dělat. Věřili byste tomu. Věřili byste tomu, co já jsem to za člověka? To já bych tomu věřil. Tak prosím, já koupil, vymyslel, zorganizoval, sezval, neudržel a ještě vynadal. Sláťo, dáme si do česání. Co bys si řekl takovým nápadem? No jistě! Jeří tady máme, Kamilo jistě nám půjčí. Pán se, já vím, Jeří pro tebe jako pro horolezce, to je potupa. Já vím, ale myslel jsem si, když už ten Jeří tady jednou je. Nepůjčí Jeří, Vechtr! Jasně ti to řekl. A mě něco říkal. Půlec, nejezdí tam. Ty jste pulec! Já jsem za nějakýho doktora žám! Vy jste mi ho syn! Tohle nemá cenu, ani. Sláčo, počkej, Sláčo! A, pane pulec, zapomněl jsi ten koší! A opravdu nejste jeho syn! Já ho znal! Thank you.
Tady to uvidí i svatý. Za nás, za všechny. To znamená, že po mně už ruku nikomu podávat nemusíte. Ale to já rád stisknu ruku všem. No ale jak myslíte? Kamil Patka, zdejší vektor. Pane doktore, s tím podáním rukou, jo? Jsou národy, které si ruku vůbec nepodávají. No ty Japonci, ukloní se a hotovo. To je pozvyk. A teď byste se toho zvyku měl co nejrychleji zbavit. Mně ještě podat ruku jako poslednímu a pak už jednou proždy skoncovat. Ale pánové. Chci to jenom podání ruky, nikoho nezabije. Nemám pravdu, pane. Ano, jistě. Nejsme Japonci. Slovan Slovanu vždycky rukou dá za třese, víte, pane Masrfále. Má co tě. Varovali jsme ho. Nebude vzpomínat na Japonce. Já dělám turistické značky, pánové. Tady se bude chodit po červené. Ano, to je důležitá věc. Vlastivědna. Turista vystoupí z vlaku, vidí strom, na jeho kmeni červenou turistickou značku a hned bude vidět, kudy jít. Pane Vechter, nemáte nic na to věc? Ne, promluv za mě. Pane doktore Wasserfalle, tady Kamila neposlouchejte. On měl totiž správně říct, mě se neptejte. Ten strom mi nepatří. Ten strom patří panu Přemyslu Hájkovi z Prahy. Ale kvůli tomu přeci já nepojedu do Prahy, ne? To ani nemusíte. Přemysl Hájek stojí před vámi. Tak to mám teda štěstí. No to máte. Pane Hájku, turista, který vystoupí z vlaku v této stanici, první, co uvidí, bude turistická značka na něj. Blahopřeji vám. Děkuji vám. Jsem rád, že taková důležitá věc bude právě na mém stromu. Tak já bych otevřel ty texty s barvama a dám se do toho. Promiň. Teda, Přemku, promiň, ale nebylo by lepší to udělat až potom? Počet. Ulezeme tam a umažeme se od barev. Proč? Protože ty barvy zase jsou nějakou dobu schnou. To bych teď schnout, to nevadí. No to budeme celou tu dobu čekat. No, řekněte, pane Vasopale, jak dlouho schnou takový barvy? 48 hodin. Když je dobrý počasí ovšem. Vidíš, a my máme čas jenom do 6. No počkej svádět, někam spěcháš. Tak máš času dost. To nemá cenu. Ale to musíte jít dopředu, abych mu dal signál, ne? Já nevím, Bivaku, proč ty se hned urážíš? Vždyť my tady jen tak přátelsky diskutujeme. Že jo, pane Vasrfale? Poslední slovo. Chceš očesat tu švestku, nebo ne? No vidíš, Sláťo.
Toto nemůžeš říct tady panu Vasilkalovi hned. On by věděl, o co jde. Já bych se třeba taky chytil. Já nevím, jak bych vám to... Přivítali jsme se. Pogratulovali jsme se. Vy souhlasíte s umístěním značky? No, bychom se mohli pustit, ne? Jako pustit se do práce, myslím. Ne, myslím, že to uvítání, že bychom něco pomítali. Počkejte, pane doktore, počkejte. Nevnášejte nám sem zase další problémy. My teď stojíme před důležitým úkolem. Sváťo, poslouchej. Očesat švestku. A jsme rádi, že to víme. Nic vám. Já bych to vydržel. Thank you.
Mladí zaměstnanci drah touží po zdivočelých ženách. Jsem totiž spisovatelka a sbírám materiál pro svou novou hru. Už jste slyšeli o Hřelouny? Hřelouny, to znám. Stahnuli na českých tocích. Hřelouny, stahnej malou ryb! Nemyslím o Hřelouny, mluvím o Hřelouny. To je nové hře, která se jmenuje Louny. Tak to už bych to nazval rovnou o Hřelouny, když už tam to řeku máte. No, to je pravda. To mě nenapadlo. To bude možná lepší. To je klidně opravdu, hele. O Hřelouny. Činohra. A je to tam. Vyprávějte nám o hře, o Hřelouny. No, tak co bych vám tak o hře, o Hřelouny řekla? Ne. Teď jak to slyším, tak vidím, že to není dobrý nápad. Bude se to jmenovat jenom Louny. Takže Louny. Ohře Louny. Mladý převozník Helmut. Vozíš 50 let na své práci. To Helmut, to je Němec. Země, přeruší pořád. Takhle tu švestku do smrti nepočešeme. Přátelé, pojďme si slít, že do půl hodiny začneme česat. Že půl hodiny já ještě počkám. A pak už se mnou teda nepočítejte. Ne, Helmut je Čech, ale má německé jméno. Tak to u mě není žádný Čech. Já to tady masterfal. Čech má mi české jméno. Si třeba budu dopad, ale se mi nestydíš. Dítě jsem se jmenoval Vodopád, ale to věčné pokřikování spolužáků, první pád Vodopád. To mě iritovalo, že jsem se nechal přemenovat. No, pak jsem přišel na německé gymnázium a bylo to tu zás. Westerfall, Wasserfall. No a další přemenování už mi bohužel nedovolil. Tak já nevím. Co chcete slyšet o Hřelouně? Já ano. Ten mladý převozník mi totiž trochu připomíná mě. Také tu léta sám a sám. Tak. Mladý převozník Helmut vozíš 50 let na své pravici. Jenny, moment, dotaz. V kolika letech ten Helmut s tím převoznictvím začal? To já nevím, tak jsi ve 20. To bych řekl, že tomu mladému Helmutovi bude něco tak kolem 70. Když ve 20 začal, teď těch 50 let na té pramici, je to pán. No jo, to je pravda. To mě nápadlo, tohle to. Takže starý. Starý převozník Helmu čeká, že se jednoho dne objeví na břehu Ohře dívka jeho snu, první hlas. Jako já. Je platný. Jako já. Neskušený. Jako já. Ještě panic. Žádná poznámka, pane. Ty, Jenny, umíš morzovku? Dokázala by si zatelegrafovat třeba slovo vlak? To ještě? Vydobrení, lupý věček, taká krátora. Přesně. A ty, Jenny, líbilo by se ti tady
na tom opuštěném... Kamile, nepřerušuj pořád osobníma věcma. Slečno, spíš se na to, jak to kdo dá s tím Helmutem? Helmut se jednoho dne dočkal. Do Jopranice nastoupila dívka do snu. Ano. Vysoká. Ano. Stepila. Ano. Vítr se pohrával s kadeřemi. Ano. Na jejich svalnatých lítkách. Vidíte ty tu Helmutovi, jo? Je ta hoška. Na hošku má, ne? My sufražetky neuznáváme žádné oba. Já například jsem Jenny Suk. Hele, ty Suk. To bylo já s tím Helmutem. Ale přátelé, já vás jenom upozorňuju. Já čekám už jenom 15 minut. A pak vážně odjíždím pryč. No tak. Má to konec. Ale nevím, jestli to snesete. Nechal byste totiž těsný jako vy. Ale jsem s tím, my už něco vydržíme. No dobře. Hošek nastoupila na tranici svým typicky ženským krokem nebojácné slonice. Helmut takovou razanci nečekal, loď se zakymácela a Květa, Hošek, zmizela pod hladinou. Helmut, nedba je toho, že on sám je neplavec, vrnul se do stěněných vod ohřelou. Promi, slečno, hezky, má tu jeden háč. Převozník a neplavec? No jistě, každý převozník musí plavecký zkoušky, jinak by mu nedal licenci. No leda, že by tu komisi uplatil. To je no je to, protože to bude jakoby takhle pomohl tam takhle. A vy tu nenecháte, co? Kamile, kdy jede další vlak? V 16.35. Ale stav je na požádání. No, tak já vás tím požádám. Dobrá. Zatelegrafuju výpravčímu Tumpakovi do sousední stanice. Výborně. Čemku. K tobě. Pár slov na rozloučení. Já připadu, chupčí. Takovou nezodpovědnost, to jsem od tebe teda opravdu nečekal. Ty si nás sem všechny pozveš, my sem jedeme takovou dálku a výsledek? Nula! Prožme jedej den! Tak já bych rozdělal ty barvy, co říkáte, pánové? Bychom tady je tak nežvanili. Tak pán Kulec, tak vám tady ten příští vlak zastaví. Ty Jenny, to byl dojemný příběh. Škoda, že ho neuvidím na divadle. Nemůžu se totiž odsud, no. Mě nejde do hlavy, jo. Jak se to na tom divadle udělá, jo? To pramice, a řeka, jo. Ty mrtvory, jak se má. To už není moje starost. To si všechno vyřeší režisér. Bude to režírovat Máňa Urba. Máňa Urba! Helmut! Mrtvoli! A já slíbil ženě. Přivezu švestky. Něco zavaříš. Něco do kompotu. Něco usušíme. Většinu vypálit. Jenny, chtěl bych se tě na něco zeptat. Líbilo by se ti tady se mnou? Telegrafovala by si, šránky by si zvedala, ohřelouny by si psala. Co? No proč ne? Klid tady je, víš? Když tady nebudou ty páprdové, co? Vařit jistě umíš? Tak.
A teď si se to dovolat, tohoto. Tohle chcete mít. Už kopku z nádobí, uplotny. Bratvám ty vaše vytáhaný za žloutý spotky. Jde mě zašívat, jde mě žehlit, jde mě rodit. To by se válí, že jo? Pryč od vás, trubci. Vy, poživační samci. Zhnu se na výždí. No nic. Já taky pojedu. Zemku, co jsme si, to jsme si. Sváťo, kamaráde, zlatá, věrná, tebe jsem měl vždycky nejradši, už od mládí. Tak pane Pulec. Zdravujte pana otce, pana Žábu. Obětavé, spolehlivé, nikdy nenechal kamaráde ve štychu. A pozdravuj doma. A ukaž se zase někdy, vidět tohle, co jsme se neviděli. To jsem blázen. Ty závody někdo bude vzít. Léta praxe, mladíčku. Díky, kamarád. Dajte se. Ale to bylo hezký, jak jsi s námi sukou učila, co? Boží vašní samci. Dlouho někdo, ne? Já mám značku. Tady je jedna taková komická věc. V předpisech stojí, že turistická značka má být v očích dospělého člověka, v jejich dížce. Ale v tom je právě ten háček. Každý člověk má ty oči jinak vysoké. Například kolega Krakopí je sice dospělý, ale tak maličký, že ty jeho značky uzemňuje. Skoro nikdo neví. Krakopír, to je hezký český jméno. A ty by se mohl jmenovat Kucvaj. Kde by si směl říct příklad? Vodopáde. No já se mu nadomlouvám. Kratochvíle, dělej ty značky víš. Ale toho ne. On je pořád takhle šmrdlal u země. Je to právě nikdo neví. No tak jo. Tady se žádná značka teďka rozhodně malovat nebude. Když už jsem tady s Case, tak se postarám o to, že tu švestku očesáme. Správně, to je slovo do prednice. Tak kluci, žebřík, a jdeme na to. Žebu! Já mám rád. Tak jsem s ním. Co kdyby si organizace akce švestka nechala mě? Moje řeč! Moje řeč! Kuchy, jaký může být jenom jeden kuchař? To se říká, dva kuchaři, jeden host, nikdo neměl dost. Ty drž taky hubu laskavě. Pocem, půjdu si to, ano. Přidělej na něj tu velkou karabinu a tuhle. Přehoď to přes tu tlustou větek. Tak, teď nám to přidělej ten koš. Šuvala, čoče. Tak, hotovo, Sváťo. Jo? Jo. Teď tady za lano a říkej mi, co jsi to s tím košem dělá. Sváťo, no.
Koš se plní lanem. Chceš to měl za druhej konec tahem. Za ten druhej. Tak teď tahej. A uvidíš, co to s tím košem udělá. Teda sváťo, ty seš hlava. Tobě to ale pálí. No tak teď ještě určitě ta vyleze a můžeme česat. No tak budeš ale pouštěj. Já si teď musím ujasnit jeden detail. Jedinej z nás, kdo je schopen vylézt tam nahoru, tak je tady kamen. Ale protože není ochoten půjčit žebřík, tak zřejmě nebude ochoten ani vylézt. Uvažuji správně, Kamila? Správně. To jsem se bál. Už to mám. Přivážeme ke koši jednoho z nás a vytáhneme ho nahoru. No, já nepřipadám k bohu. Co ty, Přemku? Je, sváťo, já mám závratě. A motička? Jo, bade! No, takže nám zbývá už jenom tady pan Vasrpa. Já se vyšel na boji. Máte s mnou pořád? No výborně, přivážeme ke koši tady pana Vasrpa. Je, sváťo. No. Když bude tady pan Vasrpa česat, tak to on bude patrně taky chtít. Co jak? Už hezky. Budeme se muset dělit. Už jsme se mohli domluvit tamhle s Kamilem a mohli jsme mi žebřít. To je pravda. Protože Kamil by byl lepší. Kdyby půjčil, tak by i vylezl. Poslouchejte, Kamile. Co kdybyste zapůjčil, vylezl, očesal, rozdělil, usušil, zavařil. Nesouhlasil? Uhodl. Čili Vasrpál. Tak, pojď jedno. Yeah.
Myslíš? To nemá se do problému. Vás tak neomáleně ptám. Říkejte mi Andrůvko. Kamile,
já už vám to ale musím říct. Já vím, že jste tady ze slečny celý pryč, ale pořád jste ještě ve službě. Vyť já jako bývalý vektor vysloveně trpím. No, salutováním přeci vítáme nebo my provázíme vlákna. Co pak je tady slečna nějaký vlák? Jau! Vy ten pozdrav vyloženě znevažujete! Andulko, mé dítě, vy se mi tu zelíbíte, Andulko, mé dítě, já vás mám rád. Já promiňte, Andulko, že se vás tak neomaleně ptám, ale máte nějakého chlapce? Pane Háje, vy jste takový zkušený člověk. Píří se proto, že chlapce má, a nebo že ho nemá. Ale nemá. Kdyby ho měla, tak se nepíří. 28. 29. 30. Takový prameny, jako v Lurde, jsou i u nás. Tak já si klásí. Ale, ne, vám oponuji. Ale pohledně se může pířit i proto, že i přes své mládí chlapce již má. Já to tam byl, kurečo moju. Já jsem byl kapuš na kolera. První den nic. Druhý den taky nic. Třetí den. Nebudete tomu věřit, jo? Bolesti povolili, co? Ne. Pobyl jsem se. Co? Ráno jsem byl. Odpoledne jsem byl. Pane Matička, nechte toho, prosím vás. Což nevidíte, jak se Andulce z těch vašich řečí udělalo na nic? Andulko. Má dítě. Teď prosím vás, nespívejte. Myslím, že jste ta pravá. Líbilo by se vám tady se mnou. Život s vámi, to by byla jedna krásná písnička. Už mou milou do kusna. Tenkrát si má, panenko, tenkrát si má. Ještě nejsem můj tvůj nejmilejší, ještě se mám menšina. 48, 49, 50. No, odbažte mi moje lano. A já jdu. První pát podoba. Tak já udělám tu značku a tak. Už mou milou otář vedou. Tenkrát si má, panenko, tenkrát si má. Už jsem tvoje můj nejmilejší, už nejsem maminčina. Ale že se nám ten nejlet povedl, co? Tenku? Proč jsme tady netušíš, co? Jediný, co mi utkvělo, že jsi mu říkal žebřík. Já mám rád svatby. Kamen má jídla.
Tak, hotovo. Příště už budete vědět, kudy se dát. To se mě netýká. Já jsem tady byl poprvé a naposledy. Ale že se nám to povedlo, co? Dobrá parta, pěkný počasí. U nás má pevný ženanice, jo? Trvá někdy několik dní. Podívej, Andrůko, takhle se zavírají závory. Jú, kamera, ty to s tou pletou tak umíš. A ty, kamera, víš, jaké bych chtěla mít svatební koláče? No přece švestkové. No jaké jiné, Andulko!
Odjet!